13. březen 2019 se zapíše do historie Valašsko-Meziříčské sklářské školy jako den, kdy vyvrcholily oslavy 75. výročí jejího založení. Na dnešní den jsme si připravili během dopoledne komentované prohlídky. Musím říct, že návštěva byla velká. Sklářství na Valašsku má tradici podstatně delší, mohli bychom mluvit o 150 leté tradici. My se k této tradici hrdě hlásíme a věřím, že i naše škola přispívá k udržení této tradice v tomto regionu. Připraveny byly prohlídky ateliérů i odborné přednášky o sklářské výrobě a její budoucnosti. Hosty, mezi kterými nechyběli zástupci zřizovatele, města i spolupracujících škol, zaujala prohlídka jedinečné a zcela unikátní galerie skleněných odlitků rukou významných osobností, které školu navštívili. Tuto výjimečnou událost odlévání rukou připravili sklářští mistři i na počest oslav 75. jubilea školy. Škola vždy vybírá výjimečné osobnosti, kterým chceme poděkovat za jejich pomoc a přínos škole. A sice tím, že jim odléváme otisk jejich rukou ze skla. Pro tento rok, pro letošní rok, jsme vybrali dvě osobnosti. Jednou z nich je bývalá ředitelka střední uměleckoprůmyslové školy sklářské paní Olga Hofmanová. Když jsme zakládali tuto tradici, tak první nejvznešenější host byl Václav Havel. Takže vlastně ten pocit, že mé ruce, které sice se tak asi nenapracovaly, ale budou vedle samotných rukou Václava Havla v galerii, je prostě nevypověditelný. Je to dojemné, je to milé, je to krásné. Druhou oceněnou osobností se stal Jiří Dostál, emeritní děkan Fakulty logistiky a krizového řízení Univerzity Tomáše Bati Zlín. Můj tatínek mě tady vodil do Hutě a já jsem získal takovou lásku k tomu materiálu, k tomu prostředí, k tomu odlévání skla. Byla to teda láska jenom platonická, protože se nerozvinula do mého povolání, ale pak jsem s nadšením přijal tu možnost spolupráce v rámci několika fakult Univerzity Tomáše Bati a jsem rád, že se velmi vyvedla. Je to vysoké ocenění od kolektivu. Je to vysoké ocenění také tím, že vedle mě si odlévali ruce takový velikáni, jako byl Havel, Baťa, paní Baťová, Jiříčná. A co přejí oba ocenění škole do budoucna? Určitě minimálně dalších 75 let, protože si myslím, že valašské sklo a valašské výtvarné nadání, které je tady poměrně široce známe, si takovou školu zaslouží. Je výjimečná svým zaměřením, materiálem a kolektivem, který ji vede. A to se málo kdy dostane dohromady v takové symbióze jako tady. Oslavy vyvrcholily uměleckou performance předního českého výtvarníka Jiřího Šuhájka. 50 let dělám vlastně sklo. Mně se to strašně líbilo, mě to jako oslovilo, mě to jako zajímalo. A tak jsem se do toho skla pustil a stalo se to součást mýho jako života, tvorby a mimo malbu a kresbu, jako to sklo je pro mě strašně důležitý.